Jo. Když se vrátím teďka k těm akvarelovým pastelkám, tak já tady jsem měl třeba nějaký jakoby tmavý odstíny. A těma tmavýma odstínama vlastně se tam do toho, je možný do toho udělat různý voděrky škrábance. Ideální na těch akvarelových pastelkách je to, že oni jsou velice měkký, takže když byste použili úplně obyčejné pastelky, tak ty mají většinou v sobě nějaký jakoby tvrdý příměs, mě to přijde jakoby kamínky, nebo to opravdu dokáže poškrabat ten povrch, umí to udělat do barvy škrábanec, což je blbě. Ale tyhle z ty akvarelové pastelky, byť jedna stojí kolem 30 korun, tak jsou vlastně měkonký a dají se s ním dělat dobrý vlastně efekty v tom, že oni se dají rozmývat vodou ještě navíc. To znamená, že pokud se vám to zdá, že jste to přehnali, tak je možné to prostě krásně rozmejt a rád po případě vygumovat a rád pryč. Jo, takže v podstatě takový ty různý škrábanečky, který je možný v té barvě jakoby najít, nebo chcete nějakým způsobem naznačit, tak jde naznačit právě tadyhle s těma akvarelovými pastelkama. Skvělý na tom je prostě, že se dají prostě krásně rozmazávat a je možný tam udělat takový ty úplně jemný oděrky prostě v té barvě, jaký ty úplně čerstvý, ne na kov. No, já tady mám třeba různý odstín, tady je Dark Sepia, tady to je nějaká Silver Grow a tak, jako takže prostě se je možný prostě ještě tohle z toho vlastně dozvláštnit a doplnit různýma těma škrábanečkama, po případě ještě dalšíma flíčkama tou akvarelovou pastelkou. Tou akvarelovou pastelkou můžete udělat v podstatě i něco jako dry brush, že můžete také krásně srazit ty hrany, po případě zvýraznit hrany, pokud chcete jakoby udělat přiznat tu hranu a aby byla vidět, když ještě pod tím budou ty výfuky, tak je to možné taky dělat tuhle s těma akvarelovými pastelkama, není potřeba to dělat drybrushem. Vedle těch akvarelových pastelek ještě používám Progressa, což je věc za 8 korun. Zrovna tuhle je výborné, protože to je jakoby nějaký asi grafit. A tu já zase dělám takový zašilý voděrky jakoby kovový, že ono se to leskne. Jo, a to je zase to, co jsem říkal, že pokud bych to přelakoval, tuhle z toho, tak mi vlastně zmizí ten efekt toho, který tam, ten kýžený efekt, který tam chci vytvořit. Takže vlastně na těch kovových prvkách já si také můžu naťukat různý drápanečky, můžu také s tím projet třeba i paneláž, takže vlastně tím zvýrazním otrhanou hranu toho plechu, který se samozřejmě snímal, nebo třeba tady jsou na tom hrouši, tady jsou rychlošrouby, takže ty rychlošrouby takhle úplně krásně můžu zvýraznit zrovna tím progresem a ono to vypadá přirozeně. Kdybych to udělal stříbrnou pastelkou nebo stříbrným kovem nějakým, tak to může jakoby dost prostě řvát do toho povrchu, takže zase třeba na to je tuto progreso dobrý. No, já rád kombinuju tyhle ty různý prvky, různý vlastně přípravky, protože ono potom je možné se dostat prostě k nějakým takovýmhle zajímavým efektům. Mluvil jsem tady i o tom drybrushi. Drybrushem samozřejmě můžeme taky ještě doplnit vlastně tyhle ty různý stopy po těch výfucích, ale většinou ten drybrush používám na to, aby jsem si zvýraznil v podstatě nějaký vystouplý věci, jako je třeba tyhle to nasávání, jo, nějaký prostě takový ty vyloženě pozitivní detaily, tak na to až používám potom ten drybrush, který vlastně vytáhnu ty různé detaily, které v tom můžou být. Tak. Teďka pokud bych sem chtěl naznačit něco jako vyloženě jakoby jemný oděrky, třeba na spodku křídla budou oděrky po odletajícím štěrku, když to letadlo startuje, tak to je samozřejmě něco, co se špatně naznačuje, protože je to nepravidelné. Každá ta oděrka může být jinak veliká. A hlavně jakoby osvědčilo se mi to, že na to používám molitany. Protože když použiju štětec, tak prostě udělám kapku barvy a to nevypadá přirozeně. Takže na takovéhle věci používám
tamiáckou barvu syntetickou matný hliník. A hlavně to teda vůbec neředím. Používám vyloženě jenom tu hustou barvu. A je to taková prostě jednoduchá technika, která má překvapivě hrozně pěkný výsledek. Tak asi namočím roh toho molitanu do té barvy, ale takhle, kdybych si šel na model, tak prostě tam bude tlustý široký flek barvy, to je blbě. Takže první, co vždycky udělám, tak to takhle osuším třeba tadyhle o ty noviny. A v momentě, kdy mi to zanechává úplně minimální stopu, tak teprve začnu vytvářet třeba tadyhle na náběžné hraně. Můžu naznačit jemný oděrky. Jo. V podstatě tím naznačím úplně jednoduše nepravidelné oděrky, různě veliký oděrky a můžu tím naznačit i škrábance, jo, protože když potom vlastně ten molitan vemu a v podstatě také s tím provedu nějaký jakoby táhnu ten molitan po té ploše, tak v podstatě se mi podaří získat jemňunký drobný oděrky. Tím, že jsem ten molitan hodně osušil, tak ono to samozřejmě nebarví v té plné ploše, takže mi to neudělá prostě tlustou stříbrnou čáru, ale udělá mi to vyloženě jemňunký stopy, což je pro mě ideální. Já tohle to používám samozřejmě na kovový oděrky, jen čerstvý kovový oděrky, ale může se použít v podstatě jakýkoliv odstín tyhle syntetické barvy. Za předpokladu, že bych chtěl udělat nějaký třeba ošlapání v přechodu křídlo trup, tak tam můžu použít třeba, nevím, černou, hnědou, stříbrnou a takhle prostě přes sebe to přetupovat několikrát. Vždycky ale potřeba to nechat trošku zavadnout, tu konkrétní barvu. A je možný tím získat poměrně realisticky vypadající jakoby oděrky. To samé třeba, když tady mám vstup do kabiny, tak si můžu tím molitanem vlastně naznačit i úplně jemné stopy. Třeba teď už mi to skoro nezanechává stopy, což je ideální, protože mi to udělá úplně jemňunký, prostě drobný drápanečky. Kdybych tohle dělal štětcem, tak to také jemně neudělám. Jo, je to taková šikovná pomůcka. Používám ty molitany, i když dělám třeba olítání vrtulí. Se musím drobec zase namočit. Jo, zase, jak říkám, osuším si ten molitán, nesmí v tom být moc barvy, musí to být vyloženě jemňonký. Tak. No a pokud mám tadyhle takhle tu náběžnou hranu, tak si můžu udělat vlastně drobné oděrky na ty náběžné hraně. Ono stačí vlastně poťukat ten povrch té náběžné hrany a jednoduše si tam udělám takovýhle nějaký oděrky. Pokud bych chtěl udělat ve směru letu vlastně ty škrábance, tak zase stačí jenom takhle ten molitan potáhnout a udělám tam vlastně nepravidelné drápance. No, to vlastně na to je ten molitan vyloženě ideální. Vždycky třeba tu náběžnou hranu udělám jakoby obouchanou trochu víc. Jo, a v podstatě ty škrábance vlastně směrem k té otokové hraně dělám slabší a slabší, takže vlastně takhle můžu tím molitanem krásně naznačit takovýhle různý opotřebení.
Je to ideální doplněk toho, když vlastně stříkám třeba tu vrtuli, tak si nastříkám nejdřív neběžnou hranu a v podstatě ukořené si stříknu černou barvou, potom si nastříkám třeba tadyhle tu tmavou zelenou, pak si prosvětlím středy a po finálním laku vlastně ještě provedu tadyhle to jakoby v podstatě obouchání tím ulitanem. Takže je to zase spojení několika různých technik, který má vlastně dosáhnout takovýhle přirozený vzhled. Olítaný. Tak, to byly nějaký jakože odírky. Teďka samozřejmě třeba když bylo nějaký letiště, který bylo travnatý, tak samozřejmě tam mohlo být bahno. Takže na to používám. Tadyhle mám třeba od Aken Interactive, to mi docela vyhovuje. Fresh mud, čerstvý bahno a efekty jakoby po zemině nebo nějaký prostě bahno. Tak no to je takový docela šikovný fígl tady. To jsem naznačoval konkrétně třeba tady na tom Focke-Wulfu. Tak v podstatě tadyhle za těma v podstatě jakoby za kolama a na těch krytech toho podvozku, tak má naznačený nastříkaný bahno. Tohle nastříkaný bahno má vlastně udělaný tuhletím, tím Aken Interactive Fresh Mud, a mám to udělan pomocí štětce. Já to takhle vysvětlím, jakým způsobem to provádím. Důležitý je to mít pořádně propojen vlastně to pojivo s tím pigmentem, jo? Aby to mělo nějaký kýžený efekt, aby to nějak fungovalo. Většinou to používá nějaký tvrdší štětec. Jako tady mám třeba konkrétně od Valeja na provádění drybraše, protože ten je takový tuhej. To je ideální. Beru si drobe toho přípravku, v podstatě si jenom takhle prstem poťuknu a tím jak vlastně o to brnknu, tak ono mi to v podstatě jakoby stříká ten přípravek z toho štětce, jo? Takže vlastně tím můžu udělat takový to jakoby rozstříkan bahno. To je jedna možnost. Druhá možnost. Druhou možností je v podstatě nabraní jakéhokoliv množství a v podstatě můžu vzít jak tu tekutější složku, tak i tu hustější složku a v podstatě proudem vzduchu ze stříkací pistole, když se foukne do toho štětce, tak v podstatě mi to plynule foukne vzduch vlastně do toho a vlastně ten přípravek mi to rozstříkne potom po tom povrchu, jo. Jo, to, a teď zase samozřejmě udělám jiný typ tohohle očouzení. Samozřejmě čím víc toho přípravku tam mám, tím mi to udělá hustější bahno. Když chci udělat opravdu jemňonký ty stopy po tom rozstříkaném bahnu, tak vlastně si takhle jemně brnknu prstem. Jo, což jsem vlastně naznačil tadyhle na tom krytu toho podvozku, kde vlastně jsem zase udělal tak, že vlastně mám tady vlastně na té jakoby přední hraně toho podvozku mám toho bahna samozřejmě víc a plynule to mám rozstříkan dozadu, což jsem samozřejmě taky vytvořil takovýmhle způsobem. Jo, což je takový docela jednoduchá pomoc. Tady mám v podstatě udělaný i nastříkan bahna na spodek toho motorového krytu, po případě olejů. Takže to vlastně se dá použít nejenom vlastně takový nějaký přípravek na ty oleje, ale na to bahno, ale můžeme použít třeba, já nevím, na přípravek s palivem, přípravek s olejem a s nějakýma různýma těma mazivama. Vlastně, když se to takhle rozstříká, tak ono to potom vypadá poměrně přirozeně.
pokud máte potom zase ale pocit, že jste to jakoby přehnali, tak není problém vzít nějaký čistý ředidlo, namočit si štětec a v podstatě to oživit, tyhle stopy, protože je to na bázi vlastně enamel, to znamená jako syntetický, tak v podstatě se to dá všechno oživit a dá se to po tom povrchu ještě různě roztáhnout. Potom třeba taky je možné použít kapičku tohoto přípravku, někam si v podstatě takhle nanést. No a klidně prstem takhle vlastně roztáhnout do vytrace na posměru letu, takže to udělá taky takový jemný vlastně efekty. Opět tuhle to se dá zase doplnit těma různýma drápancema, škrabancema, třeba těma akvarelovými pastelkama, po případě pomocí drybrushe. No, bychom měli konč. Jo. Tak jestli byste měli ještě teda nějaký dotazy, tak se zeptejte a já se dostal pokyn z režie, už to mám ukončit. Jakým vlakem stříkáš to očouzení? To očouzení většinou stříkám tak těch 0,8 atmosféry. Když se dá hrozně silný tlak, tak to samozřejmě udělá pavouka, rozjede se mi to po celém povrchu tuplem, že má vlastně tu barvu také strašně hodně naředěno. Jak jsem říkal, že jsem udělal třeba plácnu 80% ředidla a 20% barvy, tak je to samozřejmě strašně tekutý. Takže třeba 0,5, 0,8 atmosféry, spíš níž. Chce to vyzkoušet, musí to dělat mlhovinu. A zase to nesmí jakoby prskat nějaký kapičky na to. Jo, takže ono to chce většinou si zkusit také někde bokem a to. Ten Jet Exhaust, ten odstín do toho Alkladu, to říkáš přímo na svou face, nebo na co to říkáš? Ty Alklady, já vždycky říkám na leskou černou barvu. I ten Jet Exhaust? Všechny. Jo, protože ono to dostane jakoby hloubku. Jo. Ono jakoby na tu leskou černou barvu, ono to udělá takovej opravdu pěkný efekt. Takový ty měněný prstence, jako malý sender nebo ten bombardér, že to mají v tom, tak to zhruba takový tím Alkladem. Jo, to jsou takový ty vyžíhan, ty měděnky, no. Tak tam to chce ale kombinovat víc barev do sebe. Tam to určitě nejde udělat jednou barvou, že by se to stříklo jednou barvou, tam spíš to chce udělat, jakoby odstínovat, třeba udělat si třeba několik různých odstínů toho mědi a rád si třeba od toho motorového krytu od nejtmavšího k nejsvětlejšímu a potom ještě do toho třeba udělat nějaký jakoby tahy třeba olejovýma barvama těma dalšíma odstínama, třeba jakoby třeba světlou rzdíby do toho třeba šel, že ono to udělá taky další takový efekt. Jo, díky. Jo. No, tak já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, že jste přišli mrknout na workshop. Doufám, že vám to